Sněmovní volební výbor se dnes zabýval připravovaným plánem vlády, jak zabránit šíření dezinformací. Podle vládního zmocněnce pro média a dezinformace Michala Klímy by ho kabinet měl přijmout co nejdříve. Zdůraznil ale, že nevzniká žádný cenzurní úřad. tohle je téma natolik široké, že se vůbec nedá obsáhnout v jednom bodu ve výboru, který má na starosti úplně jiné věci ten den. Takže já jsem předpokládala, že to bude jednoduchá plenulá diskuse, k tomu že oslovíme pana inženýra Klímu, tedy zpracovatele toho akčního plánu, který nám řekne nějaký harmonogram prací a my ho požádáme o to, aby nás včas informoval. Proto jsem považovala za zbytečnou debatu, která byla ze všech stran a která nemohla nic jako někam dojít k žádnému výsledku, protože na to, jak byla dlouhá, tak vlastně to téma neobsáhla. No a hosty jsou místo předseda klubu Ano Patrik Nacher. Dobrý večer. Dobrý večer. A místo předseda TOP 09 a předseda klubu téže strany Jan Jakob. Dobrý večer i vám. Dobrý večer, děkuji za pozvání. To téma dezinformací se zase hodně akcelerovalo nebo hodně se akcentovalo ve světle prezidentské kampaně. Jak vy, pánové, vidíte stav jejich šíření a jak vlastně vnímáte ten termín, protože každý si pod ním asi představuje, nebo respektive možná může představovat něco jiného, pane Nachere? Tak je pravda, že v té kampani se šířily různé dezinformace a je faktem, že to bylo oběma směry. To, to já. Takhle jsem to viděla, mám tady krásné konkrétní příklady. A obávám se, že tak, jak to zatím, to, co prosakuje do médií, jak to připravuje vláda, ten boj s dezinformacemi, tak je to takový ten boj spíše s nepohodlnými informacemi než dezinformacemi. Já jsem opakovaně se snažil dvakrát zařadit bod informace vlády o boji s dezinformacemi na jednání sněmovny a ani jednou, ani jeden hlas ze z, z, z spolu a s vládní koalice to ne. Podpořili, já nevím, co vláda tají, když chce bojovat s dezinformacemi. No, vláda má už skoro rok zmocněnce pro média a dezinformace. Pana Klímu, jak vy vnímáte teď aktuálně jeho roli? Pane Jakobe, nebojte se, dám vám slovo. <laughs> no, já mám z toho rozporuplný pocit, že my vlastně přesně nevíme, co, co se tam chystá. Tady je nějaký akční plán. Pro čelení dezinformací my se dozvídáme, že mají 50 milionů korun na neziskové organizace, 100 milionů korun na vybrané do vybraných médií. Nevíme na základě jakého klíče, kdo to bude rozhodovat, kdo to bude vybírat. Když se podíváme na ty dezinformace, které tady byly třeba v té kampani, nebo které dokonce proaktivně, paradoxně šířili i zástupci zástupci vládní koalice, můžu říct konkrétně jaké, tak já z toho nemám dobrý pocit. A, a našel jsem si k tomu právě i nějaké podklady a například ještě v roce 2016 Piráti říkali, že ministerstvo pravdy nechtějí jako určitou formu boje s dezinformacemi. A najednou vlastně vládní koalice se na tom shoduje, jenom bohužel s opozicí o tom vůbec nemluví. Tak pane Jakube, teď zase chviličku pro vás. Zaprvé tedy, jak vy za vládní stranu vnímáte tu terminologii, protože pan Nacher naznačoval, že to může být jenom, budu trošku parafrázovat, jenom vlastně boj proti nepohodlným názorům. Zhruba takhle nějak jste to, jste to řekl, to je jedna věc. Druhá věc je to, že on citoval z toho návrhu kde možná opravdu jsou věci, které asi stojí za to vysvětlit. Tak prosím. Tak já se ještě vrátím k té první leďte, otázce leďte, ano, té kampaně. Kromě toho, že i kandidát na prezidenta, pan Babiš, sám používal vlastně dezinformace, lži, tak ty tady mám několik příkladů, tak nemůžu nezmínit ty billboardy, které vyvolávaly strach z války, děsili lidi, děsili děti a to opravdu, považuji za naprosto, naprosto odporné. To už zaznívalo, je, pane Jakub, a myslím, že i pan Nášker tady říkal, že má pocit, zase vás budu trošku parafrázovat, promiňte, že zaznívaly nepřesnosti z obou stran. Já, já to trošku já, zjednodušuji. Já, ale já dobře. to tak úplně, ne, úplně ne, nevzímám, no. můžeme si pak říkat ty příklady. Dobře, ale tak zkusme, zkusme se. Eh, ale, eh, ale těm dezinformacím tak. jako takovým je potřeba si opravdu uvědomit, že dezinformace jsou skutečnou a velkou hybridní hrozbou. Nástrojem propagandy, zejména těch východních velkých mocností. A je to velké nebezpečí. A promiň, pro... tak, co je tedy dezinformace? Dezinformace je to, když mi někdo řekne, že teď nedržím v ruce tablet, nebo že nedržím v ruce sklenici. To je podle mě jasná lež, protože držím sklenici i tablet. Chápu, že to je dezinformace. V případě ale, že budu držet ten tablet a někdo řekne, má něco v ruce, něco z toho čte, vypadá to jako kniha, možná si v tom listuje, tak to už pak bude otázka názoru, ne? Tak. Prometeu... Hloupý příklad, ale já, já to chci pochopit. Tak, tak samozřejmě, že tady jsou právě překrutovány některé informace tak, aby budili v lidech nějakou obavu nebo aby je směřovali některým směrem, zejména vůči demokracii. Ale já bych chtěl tady jednoznačně říct, že se nechystá žádný, žádný úřad, žádný cen, rozhodně nebude, nebude ohrožena svoboda slova a není a jednoznačně nebude. Ale je potřeba, protože ty dezinformace a i ta legislativa, která se v nějakém horizontu měsíců bude chystat, tak bude reagovat výhradně na ty dezinformace, které ohrožují naši národní bezpečnost. A to nemáme v tuto chvíli legislativně ukotveno. Máme. Zmínku co se týká mediální legislativy snad jen v nějaké vyváženosti, objektivnosti možná by šly aplikovat některé trestně právní ustanovení. Ale... Nicméně nemáme popsáno to, co je tou dezinformací a za jakých okolností můžou být nějaké nástroje potom státu použit. Pane Nachere, pokud reprezentujete demokratickou politickou strukturu, tak přece... Pokud je definicí to, že se mluví o obsahu ohrožujícím svrchovanost, územní celistvost, demokratické základy nebo vnitřní pořádek a bezpečnost země, tak s tím přece musíte souhlasit, že proti tomuhle je třeba to asi všichni napříč politickým spektrem, názory, novináři, politici, tohle přece podepíšeme, nebo ne? Podopíšeme, tam podle mě ani není žádný problém. Ten problém nastává potom v té aplikaci. Vy jste tady řekl nějaký příklad s tím tabletem. Já připomenu třeba ty SMS vybízející k mobilizaci, které měl dokonce i na svém tweetu i Petr Pavel, kandidát na prezidenta, nově zvolený prezident, aby se pak zjistilo, že ty SMSky vůbec neexistovaly. Úplně aktuální příklad je, že i Ivan Bartoš jako minister této vlády vlastně retweetnul, nazdílel faleš falešné účty, které si stěžovaly, že si vsadili ty poslední peníze nemají nyní nemají na, na, na Andrej Babiše a nemají nyní na nájem e, a na pleny. A zjistilo se, že, e, že ty dva z těch čtyř těch příběhů, tak to byly falešné věci, které šířil ministr této, této vlády a, a do tě, na ty další dva se novináři nedovolali. Jinými slovy, proto já jsem řekl, že jsem v tomhle tom sebekritický a trochu té pokory by to chtělo, že to je oběma směry. Kolega tady říká, že to je pouze jedním směrem a už v tomhle, s tomu my se neschodneme. A proto já říkám, že potom se obávám toho, aby ten boj s dezinformacemi se neproměnil v boj v nevhodné nebo nepohodlné informace. Ale až budete zase třeba jednou dáli vám Bůh u vlády, tak přece také nebudete rádi, když o vás, jako o vládě, někdo bude říkat nějaké nepěknosti, nehezkosti, špatnosti a, a budete je považovat třeba za dezinformace. To je přece úplně jedno, kdo je u vlády v tu chvíli, ne? Nebo no ale, není? Ano, ale já jsem třeba. Ano, Oni chápu. Ano, ale já tady v tomhle tom a takhle jsem i vystupoval ve sněmovně, jsem byl konzistentní, že když jsem byl opoziční poslanec, tak jsem protestoval stejně jako tehdy Piráti, aby na ministerstvu vnitra vznikla takováhle iniciativa, tenkrát to Piráti byli v opozici, nazvali ministerstvo pravdy. A já jsem s tím souhlasil a byl jsem koaliční poslanec. Teď jsem opoziční a jsem v tom konzistentní. Já se prostě obávám, že to, co je dneska dezinformace za rok, může být pravda a už se to kolikrát ukázalo. Je to opravdu tak, že je to, 明白。 nadčasové a nadpolitické, nemůže to skutečně někoho, zvláště logicky teď opozici, Ale trošku, trošku děsit? Já, já myslím, že určitě ne a rád slyším, že na tom základu se shodneme, no. protože tady nejde On o nějaký prosím. vnitřní boj politický, tady jde o to, abychom my jako Česká republika, jako náš stát nebyli, nebyli ohroženi a musíme reagovat na to, co tady zaznělo. samozřejmě politici by si měli dávat pozor na to, co sdílejí. Ale ještě horší je, když sami ty dezinformace, ty lži vytvářejí. A já tady taky uvedu pár příkladů, kdy pan Babiš v kampani jednoznačně lhal a tím vytvářel dezinformace. On tvrdil, že pan Pavel trénoval, studoval v Rusku. Lež, že tam, že dělal tam ten zápis. On byl předseda vojenského výboru na to, nezapisoval Další lež. A dokonce lhal a vytvářel dezinformace sám o sobě, že je nezávislý kandidát. No, lež. Že se s tebe pánle. nikdy nespolupracoval. Další pánle. lež. Takže je to je o té kultuře. Ale základem mixujeme je. dohromady, promiňte, mixujeme dohromady fakta, názory a to je možná to je možná ten problém, který byste si vy jako poslanci měli ještě vydiskutovat. A myslím, že, myslím, že k tomu ještě ten čas.